do ročníku, kteří si připravili takové vlastně antre nebo takové nějaké takový dáreček pro deváťáky, na které za chvíličku čeká, nevím, jestli zatancujete, tak hned potom na ně čeká to červová, když vám trošku představí, abyste věděli, kdo je na to zdravíce, kdo vychází, kdo opouští školu. A osmáci to pojali takovým trošku humornějším a takovým veselejším způsobem. My prosím, abyste je všichni podpořili podleskem a dovolením, může se i přidat. Protože tohle si osmáci připravili pro vás jako rozloučení se základní školou Mlžin. Osmáci, prosím, pojďte za námi. A parket je váš.